jsou Ukrajiny. Až pojedeme na zpátek, tak to bude vidět lepší. To je myslím, kom to baráku, víš to? Já nezvíš, až ty říkáš, že když tam mám, jenom... Tuto taká kous. Island. Now the Maori name Motu Kokako is just přejezd na západní pobřeží a náš výhled Lužnice. Soutok Tichého oceánu a Tasmánského moře. Fisherman.
drinks. Tak, teď nás čeká nejtěžší stoupání. Nejvyšší bod dnešní výpravy 1886 metrů nad mořem. Modré jezero. Opět. To tam už není v té mapě. Tady není žádné už. Devatenáctý kilometr, takže nám zbývá do cíle naší cesty zhruba 400. Kolik stále, která se domluvíme.